Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady 24.11. a jak už jsem ve středečních aktulkách zmiňovala, tak mám narostky. No a jak to tak bývá, tak samozřejmě jdu si udělat radost novýma koníkama. A protože vím, že máte rádi nakupovačky, tak vás samozřejmě vezmu s sebou. Ještě než začneme, tak bych chtěla pozdravit do videjka Aničku, která je na fanouškovském serveru jako Izabela. Anička měla teďkon taky narostky, myslím, že ve čtvrtek psala. Doufám, že to nepletu, protože vás bylo strašně moc, co jste mi psali, kdy teďkon máte narostky. A Aničku teda zdravím. Aničku, dodatečně takhle do videjka všechno nejlepší. Doufám, že jsi si narozeniny užila, doufám, že to byl fajn den. A všem ostatním, kteří jste mi psali, že máte narostky, ať už zítra v sobotu, nebo v neděli, nebo jste měli, tak všem přeju všechno nejlepší. Vy, co jste narozeninky měli, tak doufám, že jste je pořádně oslavili a užili jste si den. A vy, co je teprve budete mít, tak doufám, že se vám splní vaše přání. Doufám, že ten den pořádně oslavíte. Tak, já mám seznam koní, přiznám se, docela velký, ale vzhledem na to, že mám ještě spoustu koní na trénování, teď jsem zase začala hodně jako aktivně hrát, takže to docela odsejpá, ale zase to nechci úplně přehánět, jo. Tady na Němcích já mám spoustu magiků a klasických koní mám o něco míň, takže bych to chtěla trošičku jako napravit, ale mám tu strašný dilema. Fakt jako strašně dlouho jsem vybírala, který rozhodně musím koupit co nejdřív a bude se mi to teda kupovat těžce, protože nejsou slavy až tam na toho magického jednoho koníka, který mi chybí. Bude se mi to kupovat opravdu s těžkým srdcem a o to víc mě to bude úplně štvat, až přijdou zase slavy, ale narozeniny jsou jednou do roka. Pojďme si udělat radost. Tak, jelikož nemám žádnýho lipicánka, tak se přesuneme do Jorvik Stables a půjdeme si vybrat nějakýho lipicánka. Tak, jsme tady. Oh, já tady budu mít hrozný dilema, protože, počkat, já si tady takhle odparkuju tulipánka. Tak, mně se strašně, ale fakt jako extrémně líbí tenhle ten hnědej. On je úplně nádherný a dokonalej. Ale když se řekne lipicán, tak taková ta klasika je ten běloušek. Takže, já vůbec nevím. Samozřejmě se mi líbí i ti grošáčci. A já mám fakt jako hrozný dilema tady. No, jakože on je úplně nádherný ten běloušek. Ale tyjo, podívejte se na tohohle krasavce. No, jenže, já jsem včera vybírala asi 2 hodiny jména. Jo. mám teda 2 jména v případě, že bych sem brala tohohle, z toho hnědýho a toho světlýho. Problém je v tom, že já nevím, jestli tohohle světlýho, anebo tohohle světlýho, to, co bylo venku za tornádo. Doufám, že jste to neslyšeli, pro boha živýho, tam lítají věci. Ale je pěkný i ten... já fakt nevím. Já potřebuju nutně slovy, aby jsem je skoupila. Tyjo, já jsem včera prostě strašně dlouho koukala po tomhle. Ale byla jsem přesvědčená, že si koupím tohle. A teďkon v to ráno, který má být jako moudřejší večera, vůbec nejsem o nic moudřejší. ale tyjo, já si vezmu asi tady toho nakonec. Ne, já fakt po něm jako pokukuju extrémně, extrémně dlouho od včerejška. No jako, to zní blbě, jako extrémně dlouho od včerejška, ale jako včera, co jsem si začala vybírat, tak od začátku toho, co si vybírám, kterýho sakra si vezmu, tak jako fakt extrémně dlouho jsem tu stála a přemýšlela, jako kterýho, jo. 1 hour later. Dobře, pojďme si vybrat Bělouška. Pro Bělouška mám vybraný jméno Marcipán.
A toho jsem teda kupovala i Alence do nakupovačky, když přišli do hry, jestli si pamatujete. A já nevím, jestli čistě Bělouškám. A nebo jestli tadyhle z toho. Tady ten vypadá spíš jako takovej ten marcipán, kde jsou ty namletý kusy mandlí. Ale... Dobře, pojďme si koupit marcipánka. Pojďme si koupit lemon bone. Dobře. Tak, bude to dospělý. A marcipánek bude hřebeček samozřejmě. Takže marcipán. Tak jo, marcipánek jede domů, ta cena je odporná, nemůžu se na to dívat, zavři oči. O, miláček. No ahoj, krasavče. A já mám lipicán, můj první lipicán. Teďkon se s tulipánkem přesuneme do Manoru, protože tadyhle tulipánek včera dojel poslední tréninkový, nebo tréninkový šampionát, dosáhl 15. A já jsem si to plemeno tak strašně zamilovala, že já potřebuju prostě tady pro tulipánka nějakýho společníka stejného plemene. Tak, tady bude další takový těžký rozhodování. Já teda ze včerejška přesně vím, který ho chci. Je možný, že to dneska ráno změním, jo? Takže pojďme se podívat. Já si jdu jakoby přímo pro tohohle z toho, jo? Ale... Já mám vybraný jméno, já jsem včera vybírala hrozně moc jména, i když tady to zase vypadá, ale jako na takovou klisničku spíš. Ne, já to nebudu měnit, A koupím si teda tohohle, protože nad tím jsem přemýšlela i když vlastně přišli do hry. A já mám teda k Holandianovi vlastně vybraný jméno Sandman. Ale já nevím, moc se mi to k němu nehodí, bude dospělý, bude to opět hřebec, protože prostě nevím, no, jako Sandman asi jako klisna nebude. Já ještě přemýšlím, jakoby kdybych, já nevím, vůbec nevím, co jiného by jsem mu dala, kdyby jsem si Sandmana dala, nebo šetřila na nějakého jako takového nějakého pleťového koníka, takového nějakého písečného. Ale já fakt nevím, mě teď v tuto chvíli, já jsem tu fakt byla včera dlouho, že bych mu dala jméno Ninja. On, já jsem si říkala, že budu dávat těm koním jména, jakoby, který něčím symbolizujou zemi jejich původu. Jo, problém je v tom, že u Lipicána mě vůbec nic nenapadlo k Slovinsku, co by šlo jakoby složit ze jmen tady ve hře. A tady u Holandiana, já mám teda tulipánka právě podle toho Holandska, ale jako pak mě ještě napadají dřeváky, který tu asi nenajdu. A napadá mě jakoby větrný mlýn. Ale už on tu ani není my. Aha, tak to by ani nešlo. Hele, OK, pojďme mu dát jméno, teda Sandman. Nebudu to měnit. Já jsem sice vždycky chtěla dávat jména nějak podle třeba toho, jak na mě ten kuň působí, co mi připomíná, nebo když jako mi nebude nic připomínat, tak nějakou tu zemi původu. Ale... Mně se strašně líbí jméno Sandman. A hele, je to můj den. Jo, jsou moje pravidla. Jdeme, nebudu tady vůbec si zatěžovat hlavu nějakýma mýma blbýma myšlenkama. Teď musím vyhnat z hlavy takový ten druhý hlas, který říká, ale pojmenuji ho podle toho, aby... Ne, táhni. Tak, bude to Sandman a druhý hlas, jdi se vyspat. Kupujeme Sandmana, Sandman jede domů. Tak, to je nejdůležitější. Mít z toho radost. A mám druhýho holandáčka. A pojď domů, broučku. Já jsem původně chtěla koupit jakoby tulipánkovi družku, jo? Ale mně se strašně líbí tady to zbarvení a já v něm vidím prostě hřebečka, takže tulipánek si ještě chvilku na družku počká a bude mít kámoše prostě, no. Tak, další koník, ke kterému se přesuneme, bude v New Hillcrestu. Takže asi jako všichni víte, co to bude za koníka. Co jinýho v tom Hillcrestě by jsem si mohla kupovat?
No a jelikož mi na tady tom účtě chybí můj pan Mrkvička, tak samozřejmě pan Mrkvička musí na tento účet poputovat také. Takže tady si odparkuju tulipánka a jdeme pro Mrkvičku. Oh, miláčku, můj malej chlupatej! Tak, kupujeme dospělý hřebeček, tady to dáme do kša. Tak a pan Mrkvička, toto bylo velmi rychlé, pan Mrkvička jede domů. A pojď zlatíčko, pojď, no jo, mě se stýskalo. Jakože těch Islandíků já bych byla schopná si koupit víc, jo, ale nechci to přehánět zase, protože potom, já nevím, já si to chci tak jako rozdělit trošičku, chci si šetřit i na Vánoce samozřejmě a vzhledem na to, že mám hodně těch koní na trénování a teď ještě přibývají další, tak zase to jako nechci úplně přehánět. Tak a od pana Mrkvičky se přesuneme k poslednímu klasickému koníku. A já jsem tu měla celkem dva koníky, který by jsem si chtěla koupit. A vám na Discordě jsem dala příspěvek, ve kterém jste mi pomáhali vybrat, protože nechci utratit tolik. A nevěděla jsem, kterýho koníka vyřadit, protože oba chci, oba jsou na mém seznamu přání, ale chci si z nich koupit jenom jednoho. Takže dávala jsem vám na výběr mezi Velšíkem a mezi Morganem. No a vyhrál to Velšík. Už se pomalu blížíme, tady by měli být, ano, to jsou ti velší důchodci. Oni mají furt na sobě sedla. Děláte si prdel. Ježíši, to už je od léta, kdy přišli do hry zpátky ti Campos s Telinou, nebo Telina to je. Prostě sesko. Ty vole, já jsem zvědavá, jestli to do roka opraví, jestli příští léto to tady ještě budou mít. To je hrozný, ty varo, jakým stylem to opravujou. Fakt já bych jim mlátila vo hlavu prostě ty starcoiny. A máme tady teda velšíčky. A já budu mít dilema, kterýho velšíka si koupit. Protože velšíci jsou plemeno, který je strašně pěkný, ale na můj vkus málo barviček pěkných. A tamhle toho vzadu, tady toho Palomino nebo Kremelo, teď nevím, pardon, nekoňák, vím, že to je jedno z toho, ale nejsem si jistá, který, teda doufám, že to je jedno z toho. Já bych se musela podívat na databázi, abych nebyla za blbce, ale to je asi úplně jedno, prostě tady toho koníka ve prostřed, tam vzadu, mám jako archu na Manuele. A toho si budu chtít koupit se stejným jménem, protože prostě Archa je moje srdíčko. Ale protože mám tady vybraný úplně jiný jméno, tak si musím vybrat jiného koníka. Pro Velšíka mám vybraný jméno Uno, protože Alenka má poníčka Una. A aby jsme měli jako v obě, že jo, poníčka Una, tak já si musím vybrat. Ale ty brďo... Já musím říct, že se mi aktuálně v tuto chvíli líbí docela i tenhle ten. Nevím. Teď, když si ho takhle otevřu, tak už nevím. Už se mi nelíbí tolik, jako se mi líbilo před chvílí. Tady to je prostě archa, tu ne. Tady Běloušek. Ty jo. Já nevím. Ježíši Kriste, proč ti velšíci nemají hezčejší zbarvení? Počkat, má srdíčko na čele, no tak to jsem neměla vidět, ale toto, počkat, já si ještě chci právě podívat s bobíkama, jestli na jejich čele nenajdu nějaký čuprzn, ale tady ten je strašně, počkat, tady ten je strašně, jo, já jsem nedala bobík, já jsem dala takovou tu achalkovou hřívu, ale tady ten se mi teď docela líbí s tou achalkovou hřívou, ale já nevím, jestli chci achalkovou hřívu, ale to srdíčko, ježiš, to je miláček. A to bych mu zase musela dát jiný jméno, to ne, to ne. Ty, já si vezmu asi tohohle, člověče. Já bych se strašně chtěla umět rozhodovat,
některý. Asi víte, co vezmu si tohohle. Toto bude Uno. Já mu změním teda hřívu ještě, protože počkat, já se podívám, co tu máme, jo. Tady je taková, počkej, co je klasika? A toto je klasika, on má zaplatený copa? Aha, já myslím, že jsem mu tu dávala já. Ježiš, toto je krátký, aha, to ne. Tady to je pěkné, to je pěkné. Ale s tou hřívou je strašně roztomilej, ty jo. O, on má zapletený ocásek. Ty jo, já teď nevím. Já bych chtěla tu roztomilou hřívu. On vypadá totiž jak hříbátko. Ale chtěla bych k tomu zaplíst ocas. Star Stable, můžete mi vysvětlit, proč ještě stále nejde měnit hříva a ocas zvlášť. Já nevím. Ne, přece nechci tak moc. Oh. Ne, já mu dám tady to. On fakt vypadá jak hříbátko. Já si prostě nemůžu pomoct. Bude to tak. Ale nebo tady tu krať. Ne, to vypadá jak plešou. Dostane tady tu malinkatou fjordí hřívečku. No, ňuňásek? Tak. A bude dospělý. Bude to zase... Já dneska kupuju samý hřebce, když tak nad tím přemýšlím. A ne, tamhle to rozbourám. Tamhle to potom rozbourám. Uno. Jede domů, Alenka mi do komentáře napíše, jak se jí líbí Uno. A Neštar, on fakt vypadá jak hříbátečko. A to je krásně, očkej. Tak běž do stáje, prde. Uno je ve stáji a my se teď přesuneme do bazaru, protože rozhodně potřebuju využít ty slevy. Tak, jsme na bazaru a vlastně z těchto aktuálně dostupných magických koní mi chybí pouze jeden. Tak, já si koupím tadyhle Efiru, která mi chybí a já jsem normálně těmhletěm koním na Manuele dávala jména podle vlastně toho popisu, co o nich Sesko psalo v News a jmenují se Power a Peace. Ale vzhledem na to, že jednoho koníka už jsem si tady koupila a má jméno úplně jiný, tak já teďkon budu muset trošičku improvizovat. A tady to budou magici, který i když vím, nebo znám jejich popis, tak nedostanou jméno, který je nějakým způsobem symbolizuje. Já jsem si Caldera kupovala vlastně po tom, co mi byl zrujnovaný účet na EEčku a vrátila jsem se teda hrát na DEčko. A kupovala jsem si vlastně pouze Caldera a měla jsem vlastně Starcoiny jenom na něj a tím, že to bylo po tom incidentu, co jsem přišla vlastně takhle o ten účet, nebo jako účet mám zpátky, by byly navrácení koně, ale celkově byl zrujnovaný jiným způsobem, tak vlastně Caldera jsem si kupovala a v té době, v tom období jsem mu dala jméno Unhope. Protože opravdu jsem byla bez jakýkoliv naděje už, takže takhle tematicky, když jsem ho kupovala, jak jsem se cítila, dostala jméno. A aby se k sobě hodili, že jo, protože přišli společně takhle v páru, tak aby se k sobě hodili. No a vzhledem na to, že jsem se od toho incidentu za tu dobu oklepala, tak... bych chtěla, aby tady ten koník měl jakoby takový ten opak toho jména, toho druhýho. Vzhledem na to, že v prvním jméně není slovíčko be, jakože být, tak to trošičku zkomolím to slovíčko a dám tam be, jakože včela, ale význam vlastně jeho jména bude mít naději. Takže naděje... Jede, trošičku mi to zkomplikovalo jako dnešní výběr tady tomu koníku, protože já jsem chtěla čistě hope, ale očividně to jako nejde. Takže koník bude prostě be hope a jede domů. A jsem ráda, že je tak levnej. Nope. Je to magic a je věčný. Tak, jedeme domů. Teď už ano. A já jsem tomu nezměnila, ona to má být klisna. A koupila jsem ho jako hřebec, nevadí, ufiknu mu kulky a bude to holka. Tak, tady mi totiž chybí tyhle ty nádherný myciny, takže Teja jede domů a jede domů i Loch.
A protože nutně potřebuju i skoupit tadyhle ty druidský věcičky, některý, ne úplně všechny, ale některý určitě chci. Hele, já si topy asi vezmu všechny. Topy si asi vezmu všechny, stejně tak, jako bych chtěla všechny dečky. A u těch úzdeček a sedel potom budu přemýšlet. Tak, poslední topík a přejdeme se podívat sem. Protože tady si nejsem jistá, zda něco budu... Asi možná tyhle ty, protože... To zlatý vyšívání se mi celkem líbí. A ty ostatní bych asi nechala. Tady to taky není špatný, ta modrá niťka, ale... Asi se mi víc líbí tohle a asi to úplně nutně nepotřebuji, možná. Ale tyto se mi fakt líbí, to s tou zelenou níčkou. Já si koupím ještě tyhle a přesuneme se na sem. Tady máme čepičky. Čepičky, jak už je tady levnější. 4, 5, 3, 4, 5. Diskriminace. Jak to, že má červená výhodu? Zajímavé. Každopádně čepičky já si koupím taky všechny, protože prostě je tu zima, že jo, a budu se nosit čepičky, já už začínám pomalu nosit čepičky, takže kupujeme. A trošku by jsem si s tou nakupovačkou měla máknout, protože mám hlad. Tak, ježiš, ta modrá je strašně pěkná. Tak, poslední čepička, podíváme se na rukavičky. Rukavičky nutně nepotřebuju, není na nich nic zajímavého, takže přejdeme na botky. Botky, jo, to jsou takový ty sněhule. To asi, nebo aspoň jako na mě působí, protože to vypadá jak kožíšek to nahoře, ta světlejší část. Ty asi nutně nepotřebuju, podíváme se na dečky, protože ty potřebuju rozhodně všechny. Tak, oranžová, naše klubová drezurní dečka. Tady ta modrá je naprosto dokonalá a úplně ji vidím na tom bílém lipicánkovi. Tak, tady ta je taky pěkná. Tady ty dečky jsou fakt strašně krásné. Já tady ty krátké dečky mám hrozně ráda, mě se strašně líbí. A vždycky byly za Starcoiny, takže jsem je nikdy nekupovala, nebo jako měla jsem je tenkrát pro klub ty dvě, ale ty ostatní, jako kdo to má kupovat za Starcoiny? Tak, poslední zelená dečka, podíváme se na sedla. Sedla jsou teda westernový a je to takový ten starý model, takže ty nechci, ale pokud se napletu, tak Tyjo, já od té doby, co jsou prostě tyhle ty úzdečky, já ty ostatní, já se bojím, že já si je prostě, že já je prostě nebudu nosit. Ale mně se hrozně líbí ten zlatý, to zlatý zdobení na tom. A já teď nevím, jestli mám, nemám. A já je furt nosím, ne, já si je nebudu kupovat, já furt nosím černý a nebo hnědý to vybavení. Takže si myslím, že mi stačí bohatě ty dečky, nebudu přehánět. No a tím pádem by to bylo z dnešního videjka všechno. Já doufám, že se vám nakupovačka líbila. Budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku. Do komentáře mi můžete napsat, který koník se vám z dnešních koupených líbí nejvíc, po případě které jméno by se ke kterému hodilo, abych když tak měla inspiraci zase na nějakou další nakupovačku, až přijdou ti koníci do slev. No a pokud ještě nemáte odběr a chcete mi udělat radost k narozeninám, tak nezapomeňte na odběr. S odběrem se zapněte zvoneček, ať vám chodí upozornění, když videjko vydám. No a také můžete samozřejmě zavítat na fanouškovský Discord. Odkaz na Discord najdete v popisku videa. Po příchodu si nezapomeňte přečíst pravidla a samozřejmě taky odkliknout, protože vám potom po odkliknutí bot přiřadí roli. A s vlastně tou přiřazenou rolí se vám odemknou i další kanály, ve kterých si můžeme společně povídat. A možná si tam můžete i najít nové přátelé. Moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, užívejte si víkend. Ahoj!